Pane Storme. Čau, prismatej, hej. Čau. Máte. Jsem přišel teďka. Myslíš, že to bylo, no? No. Je teda hodně pozná. Kde jsi byl? Že jsi předtě došel. Já jsem byl koupit. Ty jsi koupil, vole. Koupil jsi mi něco dobrýho. Koupil jsi nějaký vole pičel v rypití? Já jsem... Kam jakoby ten... What? Já to dal! Let's go! Mě nezajímá! Let's go! Storme, bytnu jsem hatred. Cože? Ty vole, tak to jsem přišel. Hele! Hele, diváci, dejte mu asi subscribe dneska, protože dneska mám náladu. Hi! Hi YouTube, hi YouTube. Pěkně hory, já rád. Jsem přišel tentu. 12 000! 124 a ten tu smrdíš, udávejte mu.